Zdravím všechny, tady opět FajnCZ a vítejte u dalšího videa na hru Keep Talking and Nobody Explodes. Je štěstí, že jsme oba takový, no, rádi mluvíme asi, protože jinak bychom explodovali. Přesně tak. Pokud bych nerad mluvil, tak moje střední by byla jedna velká exploze, Fly. To by byla samá exploze. No, u Steráka je třetí díl, kde už jsme se dostali o trošku dál, našli jsme tam další hádanky. Některé jsme zvládli, některé ne, ale uvidíme, co nás čeká dneska. Možná se zasekneme, možná dojdeme ještě dál, uvidíme. Jdeme na bombu číslo 24, to ještě není trojka. To ještě není trojka, ale tahle už není srandovní. To myslím, že máš zkrácený čas, ne? Jo, zkrácený čas. 3 minuty, 3 moduly. Budeme porovnávat naše skóre, já jsem to dal za 1.22. Fakt? To si pamatuješ, jo? Ne, tady to rozkliknu, zbývalo 1.22. Takže je 19.16, stejný čas jsme zjistili, že to je jako tady a je to. Takže Simon. Simon, takže jdeme na Simona. Takže popiš, je jako první. Je to Sude. Sude? Ne, počkej, tam to je o tom, jestli je to... Samohláska. Není tam samohláska. Dobře. A svítí to červeně. Modrý. Nice. Červená, žlutá. Modrý, červený. OK, takže bude červená, žlutá, zelená. Modrý, červený, zelený. Je to tam. Dráty. Jejich 6. Ježišmarja, tak to nejsou dráty, to jsou dráty. No to jo, jsou hexadráty. Takže zeptám se tě, jestli máš žluté. 2. Dobře, v tom případě máš tam nějaké červené? 2. Tak řízni 4. Je to tam? A teď pamatovák, moje slabina. Prdele, to jsme prohráli. Nevadí. Tak jo, povídej. Je tam 3. Třetí pozice. Třetí pozice, OK. 2. Stejná pozice jako v první stage. OK. 3. Třetí pozice. OK. 3. Čudlík na stejné pozici jako ve stage 2. Ve stage... Což byla... To byla třetí pozice a jaké tam bylo číslo? První. Počkej! Byla to třetí pozice? No. Tak to nevím, protože to si mačkal v tom případě ze stage 1. V tom případě tam bylo číslo, nevím. Počkej, co mám udělat, mi řekni. Máš zmáčknout čudlík na stejné pozici, jako ve stage 2. Máš tam trojku? No jo, dobrý, já jsem mě smátl, poslední jednička. Máš zmáčknout číslo, jako ve stage 1. Což bylo... Ne! 3 to byla to 3. Nebyla to 3. Ne? Už to bouchlo? Už to bouchlo. Ty vole! Sakra, ten pamatovák mi jednou zabije. Já ti poradím, jak to dělám já, jo? No. Poradím to, jak dělám já. Když vidím první číslo ve stage 1, tak které spadne, tak to držím na levé ruce. Když vidím stage číslo 2, tak které spadne, tak držím na levé noze. Vím, že to může znít bláznivě, ale to funguje. To zní hodně bláznivě, ale efektivně. Levá ruka, levá noha, pravá noha, pravá ruka a pátru ruka. Stero, máme problém. První červený pres. První je červený pres, říkáš, jo? Tak ano. Pokud je... Kolik máš baterek? 2. 5. 5 baterek a máš rozsvícený nějaký indikátor? Rozsvícený indikátor nemám. Takže čudlík je červený a... Pres. V tom případě je zmáčkej a drž. Je tam bílý stripe. Bílý stripe, jakmile bude jednička. OK. Hotovo, bludiště. Bludiště, skvěle, kde seš? Takže dvě kolečka jsou úplně první, druhý zleva. A úplně dole, druhý zleva. Úplně první, druhý zleva? Ano. Ano. A poslední je úplně poslední, druhý zleva. Jo. Takže, já jsem třetí řádek, druhý zprava. Ano. A musím se dostat do druhého řádku, první zleva. No, tak máš jít doprava. Jo, já jsem šel doleva. Jo, tak tam bude problém. Jo. Takže jsi úplně u zdi. Ano.
Tak nahoru. Ano. Nahoru. Ano. Doleva. Ano. Dolů. Ano. Doleva. Ano. Nahoru. Ano. Úplně doleva. Úplně doleva. Ano a dolů. Ano a dolů. Tak, teď tady máme to, jak jsem nevěděl. Já tam mám... já tady mám to, ten display a pod tím je šest ještě slov. Oh shit, ok, dobré, tak tohle není prdel, tohle. Já myslím, že vím jak na to. Tak počkej, neříkej, hlavně mi to neříkej. Tak říkáš, že máš display a pod ním je šest slov, jo? Ano, a na velkém display mám napsáno see, S-E-E, jako vidět. See. Takže na velkém display, ach jo, máš napsáno see. Ano, ty si to pak asi musíš najít dole, ano. Jak tam jsou ty slova a v tom pořadí to musím dávat, ty slovíčka. Tak v tom případě a máme 10 vteřin. Cože? No. Co, kde jsme strávili tak dlouho? To je jen 3 minuty, ne? Aha, no jo. See. Bam. Tak počkej, dobře, v tom případě ty si to ještě to, já se musím pročíst. Mezi ním začne nové kolo. Tak opakujeme pokus číslo 3, snad už to půjde lépe. Takže... Máš tam paměť? Máš tam paměť? Mám tam paměť. Tak pojďme na to první, pojďme na to první. Dobře, paměť, takže čtyřka. Čtyřka, v tom případě čtvrtá pozice. Ano. Jednička. Čudlík s nápisem 4. Ano. Dvojka. Čudlík se stejným nápisem jako ve stage 1. Ano. Dvojka. První pozici. Poslední. To dáme. Čtyřka. Stejný číslo, které si zmáčkal ve stage 3. Je to tam! Yes! Modré tlačítko, button, červený, press. Jak modré button? Červené tlačítko, press. Červené tlačítko, press. Kolik máš baterek? Press. Press. baterek mám... Kurňa, dvě. Dvě baterky? Jo. A je tam rozsvícený indikátor nějaký? Je tam nějaký? SND. SND, dobře. Tady červený... Press. Tak zmáčkni a drž. Modrý stripe. Čtyřka. Dobrý. Bludiště. OK, popisuj. Kolečka. První řádek, druhý zprava. Mhm. Předposlední řádek, třetí zleva. Předposlední řádek, třetí zleva? Ano. Předposlední řádek, třetí zleva. Tak moment, tak teďka jsem ztracený, jo. Takže první řádek, čtvrtý zleva. Ne, druhý zprava. První řádek, druhý zprava. Jo, už to vidím, už to... Dobrý. A druhý čudlík dole ještě jednou? Předposlední, třetí zleva. Ok, mám, tak jo. Takže, já jsem hned nalevo od toho prvního. Mhm. A úplně dole vlevo je tam, kam se potřebuji dostat. Úplně okay. Dole vlevo. Doprava? Ano. Dolů? Ano. Doleva? Ano. Úplně dolů? Ano. A úplně doleva. Najsi nice, to tam? Výborně! Parádka, ten pamatovák. První pokus. Ten pamatovák byl zákeřný, no. Pamatovák byl zákeřný, no, ale dobrý. Vždycky. Použil jsi techniku nohou? Já jsem si jenom pamatoval ty první dvě. Aha. Na prstech jsem si je ukazoval. Jo. A to šlo, ale... Taky způsob, no. Takže jdeme na další, už třetí, že? Hidden message, no tak jsem zvědavý na tu tajnou zprávu, nějaká na Facebooku, kdyby mi přišla, tak v pohodě, jo, jaká, ale tady to nechci vědět, co to bude. Takže z té jdeme na to 19.25 a jdeme na to. Začneme, mám tu morzeovku. Ok, jdeme na morzeovku. Takže řekni mi, co za písmenko uvidíš jako první, nebo co za písmenko uvidíš? Počkej, tam je TX, to mám zmáčknout to TX? Ne, TX potom odesíláš. Aha. Aha, rozumím. Aha, jak poznám se dlouhá čára a to? Prostě to svítí dále. Jo, dobře, rozumím. Čára, dvě tečky, co? Čára, dvě tečky? Počkej, já se musím... Jo, ok, ale takhle bych... Dlouhá... Mhm. Tři tečky. Mhm. To bylo první, jo? Dlouhá a tři tečky bylo dlouhá, jedno. Dlouhá... Ne, dlouhá dvě tečky a pak jenom tečka. Dlouhá dvě tečky a tečka, aha. Dlouhé a dvě tečky. Potom... Dlouhá tři, potom je... Tečka, dlouhá, tečka. Jo, už vím.
3, 5, 7, 5. Je to tam! Výborně. Máme 3 minuty. Simon. Simon, jdeme na věc. Simon, je to žluté a počkat. Řekni mi, jestli máš samohlásku. Není tam samohláska. Není samohláska, máme strajky? Nemáme strajky a je to žluté. Je to žluté, v tom případě zmáčkni červenou. Jo, tak, žlutá, modrá. Žlutá, modrá, zmáčkni červenou, žlutou. Nice. Tyba ten budík. Žlutá, modrá, červená, jak vypnu ten budík? Zezadu má čudlík. Počkej, červená, žlutá, modrá. Musíš zvednout a on se otočí, jak kdyby. Aha. Jo, dobrý, ty vole, to je na... Červená, žlutá, modrá. Červená, žlutá, modrá, nice. Aha. Ty vole, prout. Žlutá, modrá, červená. Červená. Ty vole, červená... kde to zapnu ten prout? On se zapne sám. Červená, žlutá, modrá, modrá. Já tam teď nevidím, ale... Jo, tak počkej, tak počkej. Dobrý, tak. Červená, žlutá, modrá, modrá. Dobrý, ještě jeden, kurňa, proč já? Žlutá, modrá, červená, červená, žlutá. Takže červená, žlutá, modrá, modrá, červená. Je to tam, tlačítko bílé z hold. Tlačítko, o počkej, tak to je ta speciální case, myslím. Tlačítko bílé z hold? Jo. Ne, tak v tom případě ne. Takže, kolik baterek? Dost, 1, 2, 3, 4. Máš zapnutý nějaký indikátor? Mám trn. Trn, dobře. V tom případě... V tom případě... Zmáčky na drž. Bílý stripe. Bílý stripe znamená jednička. Je to tam! The bomb has been defused! Skvělá práce, to bylo těžké s tou morzeovkou. Ta morzeovka tam mi dala zabrat, já jsem nevěděl, kdy končí jedno písmeno a kdy začíná. Právě, to nevadí, no jako to je problém, ale víš co, ty jsi mi nediktoval poslední písmeno a pak první písmeno a druhé. Jo. Takže to se dávalo blbě dohromady, ale zvládli jsme to. Skvělá práce, Fly. Skvělá práce, čtenáři, bomby. Something's different. Tam jsme skončili u tebe, že? Jo, tam jsme skončili u mě a zbývalo nám 19 vteřin. To jsme u tebe ještě zvládli, to bylo perfektní. No, tam to bylo, tam jsme se učili ten Venův diagram, ten byl masitý, ty vertikální. No, nebyla to sranda. Půl osmé, přesně, jdeme na to. Tady to vypadá na normální dráty a jsou tu i ty vertikální, kurňa. Začneme normálními dráty, jsou tu 4. 4 dráty, jo? Takže já se tě, Fly, zeptám na jednu věc. Máš tam více než jeden červený? Ani jeden červený. Máš poslední žlutý? Ano. A nejsou červené? Ani jeden červený. Stříhej první. Je to tam? Simon? Simon? Mám tu... Tady je to... Není... jo, je tu samohláska a modrá. A modrá. V tom případě červenou. Dobrý. Modrá, modrá, červená, červená. Modrá, modrá, červená. Červená, červená, modrá. Nice job. Modrá, modrá, červená, žlutá. Červená, modrá, modrá, zelená. Červená, modrá. Modrá, zelená. Ne, kurňa, já jsem to dal blbě. Fakt? Sakra, já jsem teď se... Kurňa! Okej, okay, nevadí, nevadí. Modrá, modrá, červená, žlutá. Modrá, ale počkej, počkej, modrá, mě se zase vypl prout, kurňa. Jo, modrá, modrá, červená, žlutá. Červená, červená, modrá, zelená. Červená, červená. Modrá. Ne, počkej, máme strike. Ne, špatně. Máme strike, máme strike. Druhý strike už. Okej, okay, druhý strike, to je ještě jednou. Modrá, modrá, červená, žlutá, dva strajky. Červená, červená, zelená, modrá. Červená, červená, žlutá, Ne, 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 zelená, zelená, modrá. Je to tam. A Boj. Teď ty... Kurňa, zas ten budík. Okej, okay, já si myslím, že trošičku... Snooze. Tak, ty vertikální, jo? Řekni, až budeš vědět, až ano, já si diktovat. Trošičku pročtu, ty si myslím, podívej, kolik máš baterek a tak dále. Ukaž kufřík. To není potřeba, to není potřeba. 3 okay. minuty, to stihneme v pohodě, jestli jo, nebudem... Jo, v klidu. Jestli... Takže počkej, there is a LED above each wire in space for each wire. Co to tady je? Nějaký HDMIčka, DVIčka, alternátory, karburátory? Dobře, tak mi popiš první. První je červeno-modrý, má hvězdičku a svítí LEDka. Takže první je červeno-modrý. Ano, svítí LEDka a je tu hvězdička. První je červeno-modrý. Okej. Má hvězdičku. A svítí LEDka? Jo.
To bude těžké. Ono to fakt 3D, já už, to, už rozumím tomu problému. No, tohle, to tohle a tohle. Takže nemáš stříhat, dobrý, jdeme dál. Dobře, červený a svítí LED. Červený a svítí LED. Máš více než dvě baterky? Mám více než dvě baterky. Tak, řízni. Jo, je přestřihlý, další je bílý. Kurňa, bílý. Bílý a nic. Bílý a od nikud nikam? Nic už. Tak ho řízni. Dobrý, 50 vteřin, jenom červený. Jenom červený? Jenom červený, okej. Máš ho říznout, pokud poslední číslo sériového čísla je even. Jo, sude. Je. Takže řízni. Dobrý, bílo, červený, hvězdička. Bílo, červený, hvězdička. Ještě řízni. Ne, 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 jo, řízni, řízni, řízni. Je to tam, 7 vteřin do konce! 7 vteřin do konce, ty. Já jsem úplně strašně přidal, ty vole. Ty vole, dobrá práce, moc dobrá práce. Rychle, dobré, to 3D, to se nezdá, ale... To ne, wow. Ale jako ono to nejde tak těžké, stačí se jen prostě pochopit, o co jde. Stačí pochopit, o co jde, a pak už to je jednoduché, ale na čas to bylo docela těžké teď. Tak jo, dámy a pánové, jdeme ještě na jeden. Dáme určitě. Si ještě jeden. A dáme si 3-3, one giant leap. 60% of the time, this bump explodes every time. To jsou nějaký statistiky, jo, už tady. Tak jo, start, 4 moduly, 5 minut. Dobrý, to by se to bude. Dáme ty, co víme, první. Doufám, že tam nebude nic nového. Já nepotřebuju teď nic nového. Sice změna je život, ale ne v tomhle tom, jako... To moc ne. Tak jo, tak jo. Jdeme na to. OK, není tu nic nového, takže... Bílý abort. Bílý čudlík abort, jo? Mhm. Takže, bílý abort. Kolik máš baterek? Dvě. Máš tam zapnutý indikátor nějaký? Není zaplý. V tom případě zmáčky na drž. A je tu žlutý stripe. Žlutý stripe je pětka. Dobře. 7, 6. Je to tam? Morzeovka, budou dvě morzeovky. O do prdele. Tak jo. Tak já počkám, až se to resetuje, jo nějak. Aha. Tak. Kurňa, dlouhé. Dvě... Je... Říkej, říkej po každém písmenu stop. Kurňa, debilní budík, drž hubu. Tak jo. Dlouhé. Tečka dlouhé. Dlouhé tečka dlouhé, aha. Dlouhé dvě tečky. Já nevím. Dlouhé dvě tečky. Dlouhé. Ty vole, prout. To je peklo. Takže, co tady mám? Dlouhé... Hey, ale fly, ty jsi mi nediktoval D, to tu není. Dlouhá... Kurňa! Začni znova a jinde. Dvě tečky. Dvě tečky. Aha. A ta nejde, nechám já to, taj, já to fail. Počkej, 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 zkusíme já, ještě... Já už jsem to bohu, tam byly stejně dvě morzeovky, takže... Zkusíme to ještě jednou. Ok, musí, tohle vím, už... Musíme to zkusit ještě jednou, ta morzeovka prostě nešla, dámy a pánové. To je horor tohleto! To je horor, ale už vím jak na ty morzeovky, už vím, v pohodě. Aspoň někdo. Už vím jak na ně, protože to je peklo. Tak jo, morzeovka, začneme to morzeovkou, nová, okay, jo? Okay. Hm? Dlouhé... Co? Neřekl si stop, neřekl si nic. Počkej, počkej. Aha, takže... Tři tečky, stop. Aha. Dlouhé, tři tečky stop. Aha. Tři dlouhé stop. Ok, mám, stačí. S, B, O. S, B, O. Tři, pět, šest, pět. Tři, pět, šest, pět. Je to ne. Tam. Jo? Ok, fajn. Je to tam. Písmenka na čokoládě. Jsme to už by tady dlouho neměli. No, neměli, no. Popisuj. CL. Aha. Prázdná hvězda. Jo. Copyright, C-čko v kroužku. Aha. A Kraken. A Kraken. Takže, copyright. Yes. CL a yes. Kraken. Yes. Vertikální ty. Jo, vertikální ty. Jakože z hora dolů, jenom abychom si byli jistí. Z hora dolů, ano. Tak, první, první, první. Takže první je modro-červený a svítí ledka.
Modro, červený a svítí letka. Takže modro, červený a svítí letka. Modro, červený a svítí letka. Kolik máš baterek? Mám 5 baterek. Počkej, modro, červený. Svítí led. A svítí letka. Sorry, já jsem se úplně sekl. Kolik máš, jaké je tvoje poslední číslo na tom 6, even nebo odd? 6, even. Even, takže řízni. Dobrý, další je jenom modrý a je led. Modrý a ledka, jo? Modrý a ledka. OK, if the bomb has parallel port. Výborně, takže teďka musím zjistit, jak vypadá parallel port. Co to je parallel port? Vstupy. Představ si prodloužený DVI kabel. Počkej, kecem, VGA, spletl jsem se. No teda, VGA tu mám, no. Dlouhý, hodně dlouhý, a v první řádku je hrozně moc koleček, a v druhý řádku. Ne, to jsou na ty, prostě 5 a pod tím 4. Ne, tak ten tam máš? Ten tam mám, no. A ten dlouhý tam nemáš? Ten tu nemám. Tak ho neřezej, a jdeme dál. Dobře. Bílý jenom, bez ničeho. Jenom bílý, nechej. Modrobílý, jen tak. Modrobílý. Pokud je tvoje poslední sériové číslo even, tak řízni. Dobrý. Červeno-modrý, jen tak. Červeno-modrý, jen tak. Červeno-modrý, jen tak. Řízni, pokud je poslední číslo even. A poslední je červený s hvězdičkou, to asi mám... To červený, asi budeš muset řezat, ale počkej, ještě projistu. Červený s hvězdičkou. Jo, řízni. Počka, to ještě není zelené, ještě jeden musím říznout. Tak které zbyly? Bílý, obyčejný bílý bez ničeho. Ten ne, ten tady není. A modrý s ledkou. Modrý s ledkou? Počkej, ten tam není nikde, ne? Ten, tak ten mám, protože to je to C, to je mimo ten Venův diagram, ne? Pardon, bílý řízáš automaticky, je to tam, ano. Dobrý. Paměť. To prdele, dobře. Stage 1, jednička. Ano. Druhá pozice. Ano. Trojka. První pozice. Dobře. Jednička. Stejné číslo jako ve stage 2. Dobře. Dvojka. Číslo na první pozici. Číslo na první pozici? No jako prostě první čudlík. OK. Trojka. Stejné číslo, které si zmáčkal ve stage 4. Teďka to číslo, co si mačkal. Je to tam! Yes! 50 vteřin do konce. Ty vole, ale dobře mi, my jsme se tam moc zasekli na můj vkus. Já jsem myslel taky, že už to jako, ale jako to byly hodně těžké moduly 4. Tohle nebylo jednoduché, no. Tak co, dáme ještě jeden? No jasně, proč ne? Dáme ještě jeden si myslím, proč ne, je to zábava. Fair game, tak to by mohlo být jednodušší. 5 modulů. 5 minut. No more hand holding remain, máš si pamatovat všechno, ano. Co ses doteď naučil, protože teď se tam může objevit cokoliv. OK, tohle bude sranda. Tak jo, start this shit. Tohle je dobré. Tohle je shit, ale dobrý shit. Tak jo. Kolik jsem říkal modulů, 4 nebo? 5. 5, jo. Takže co tady nevidí oko mé modravé? Tady je něco nového, dvě nové věci! Začneme. Tak začneme s těma starýma. Takže 3 wiry, obyčejný. 3 obyčejné wiry, ježišmarja, to bys mohl dát ještě z hlavy už, ne? No. 3 obyčejné wiry, máš nějaké červené? Jeden, poslední. Poslední je bílý, ne, poslední není bílý asi, že jo? Máš více než 2 modré? Ne, ani jeden. V tom případě je poslední řezej. Je to tam, bílý čudlík pres. Bílý čudlík pres, ten už jsme tady měli, že jo? Ano. Bílý čudlík pres, kolik máš baterek? Baterek nemám ani jednu, teď se vypl proud, ale řekl bych, že nemám ani jednu. A máš tam rozsvícený nějaký label? Mám, ale musím počkat, až se rozsvítí. Jo. No tak, sick, svítí. Dobře, sick, this is sick. Takže bílý button press, jo? Tak zmáčkej, nadrž. Je tam bílý stripe? Bílý stripe znamená jednička. Kurňa, teď tam skočí. Utekla, co? Utekla mi. Je to tam. Tak, výborně. Teď tady mám nějaký 5 písmen. Víš, jak máš ve Fallout to, tak to vypadá jak to, kdyby si zdal na ruku, no, takových 5 písmen. Takže to jsou hesla. Každé číslo
máš, jo, takže ty v podstatě musíš cyklovat a musíme společně najít dobrou pozici. Aha. Což znamená, já tady mám povolené slova. Ano. A ty musíš říct, tak okej, co máš v prvních? M, E, V, K, N, všechno. Dobře. Vaj. To je... Okej, M, K... Už budík zase otravuje. Snooze, bitch. Snooze, bitch. Okej, takže M, K, V... Jak se říkáš jednou, MKV? M-E-2-T-V, obyčejné V, K-N. Ok, poslední pozici. N-R-2-T-V-I-H-P. Tak, ještě jednou poslední pozici. N-R-2-T-V-I-H-P. Tak jo, přečti mi první pozici. M-E-2-T-V-V. Jednoduché K, N. Ok, přečti mi prostřední pozici. F, I, T, S, V, O. Ok, napiš never. Never, jo. Mm-hmm. Never say never. Ano, ale jestli to je... Je tady menší problém, ve druhém není E. Jo, já jsem si to myslel, dobře. Tak jo, v tom případě ještě jenom mi vyspeluj první. M, E, dvojité V, obyčejné V, K, N. OK, poslední. N, R, dvojité V, I, dobře, H. Dobře, vyspeluji prostřední. F, I, T, S, V. Water. To by mohlo být. Je to tam? Nice. Teď tady máme něco nového zase. Jsou tam takový tři vajry přes sebe a u každého je číslo a písmeno. Tak tři... tohle vůbec není dobré. No, jsou tu dva, ale jsou tu tři místa na vajry. Dobře, v tom případě, tenhle modul má několik panelů, blablabla. Máš zapnout... Within this module there are several panels with wires on them, but only one panel is visible at time. Jo. Switch to the next panel by using down button. Ježiši. Ano, já tu mám horní a dolní button. Takže ty nesmíš přepínat na ty další panely, ano. Dokud si nejsi jistý, že jsi řezal všechny potřebné dráty na správně na tomhle, jo? Aha, jsou tu jenom dva, já tu mám jenom dva dráty. Výborně, takže máš přeřezat dráty. Takže, dobře, takže jaký je první? První nic, pak je černý a modrý. Černý říkáš, jo? Jo. Černý je první, a kam je konektnutý? 2B. Z dvojky do Bčka, to jde vždycky z čísla do písmena. Jo. 40. Takže neřezej. Další? 3C a je modrý. 3, takže modrý, z trojky na C, neřezej, dál. Počkej, a co mám dát, nahoru nebo dolů? Dolů. No to mi, ne to. Tak nahoru. A jak mám poznat, jestli mám jít nahoru nebo dolů? Nemůžu smáčknout nahoru. Ani dolů? Dolů mi to blikne jakože červeně. Dobře, tak ještě jednou. Já něco přeřežu. Jo, předřezal jsem černý a pustilo mě to. Okej, tak to není dobré, jdeme dál. No, čas už je pryč. A kruci, wow, tohle bude těžký. Ale já už tomu myslím rozumím, já myslím, že teďka kdybychom to dali, tak to chápu. Máme dát ještě jednou? Já myslím, že jo, proč? Tak to jo, jako retry, plánem. Tak něco zase víme nového, tak proč ne? Tak jo. Tady tenhle level už je sakramentsky obtížný. Takže co tady vidím zatím? Vidím tady... Nic nového tu není. Takže, ale jsou tu dva pamatováky, rychle. Takže, dáme si první vertikální vajry, jo? Okej. Takže, modro-červený z LED. Modro-červený s LEDkou, jo? Modro-červený s LEDkou. Ano. Je to... Ty vole, počkej. Pitome 3Dčko. Tady, co znamená, kolik máš baterek? Baterek mám, počkej, 4. Tak, v tom případě modro-červený. Ano, 4 baterie. S LEDkou. V tom případě, neřezej, dál. Červeno-bílý. Počkej, já jsem to pokazil. Ještě jednou, modro-červený. S LEDkou, 4 baterie. Modro-červený. S LEDkou. Kolik máš baterií? 4. Modro, já jsem se úplně v tom ztratil. Modro-červený s LEDkou.
Ano. A máš 4 baterie. Ano. Jaké je poslední číslo tvého sériového čísla? Kurvěl, even nebo odd? Tak? Even nebo odd? Já nevím, počkej. Odd. Odd? Takže neřezej. To jsme minutu to, červeno-modrý, červeno-modrý s hvězdičkou. Červeno-modrý s hvězdičkou, ježiši, ty mi to neděláš jednoduché. Červeno-modrý s hvězdičkou, máš paralelní port? To je ten dlouhý. Mám paralelní port. Řízni. Okej. Okay. Červený obyčejný s hvězdičkou. Červený s hvězdičkou, řízni. A pak obyčejný modrý s hvězdičkou i letkou. Modrý s hvězdičkou. Já myslím, že ho asi musím přeřezat. A letkou. No, počkej. Já ho přeřežu. Ne, nemáš, nemáš. Ne? Musím jeden přeřezat ještě. Tak v tom říkám, počkej, ještě jednou. Modro. Modro-červený s letkou. Modro-červený. S letkou. Jo. S letkou. Modro-červený s letkou je... Jo, řízni. Ne, špatně, Stero. To? Dobrý, to... dobrý, to je jedno, máme jeden strike. Nevadí. Pamatovák, stage 1, 4. Počkej, já se musím nalostovat. Pamatovák, stage 1, 4, říkáš, jo? Jo. V tom případě, pokud se dobře zpamatuju, tak to je 4. Čtvrtá pozice, promiň. Čtvrtá pozice, jo? Mhm. Dobrý. Teď. Jednička. Čudlík se 4. OK. 4. Čudlík se 4. OK. To bude mít jednoduché hodně. Trojka. Stejná pozice jako ve stage 2. Tak to nevím. Tak to ti taky neřeknu. Špatně. Kurňa. My umřeme. To nestíháme už. Umřeš. To už nestíháme. To vzdáváme, dámy no, a pánové. To ti řeknu. To vzdáváme. Tak jo, dámy a pánové. Return to office. Dneska to neskončilo úplně nejlépe, ale tak stává se, no. Příště už to půjde ještě líp, ale byly tam staré věci a ještě jsme to ani tak nezvládli. Ne, to byl trošku problém s těmi veny a jejich diagramy. Ty 3D diagramy, já bych chtěl, abyste si to zkusili prostě. No, tak, to je, se to popisuje. Ještě 4 tvary toho kolečka, to je šílený, no. Tak jo, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte komment, u který se podívejte na díl 3. A my se uvidíme u asi dílu 5. že? Přesně. Možná. Tak. Zatím, čus! Zatím, ahoj!